Šesté místo. NView Mobile, Jiří Nedvěd. NView Mobile je aplikace na vytváření virtuálních prohlídek za pomocí augmentové reality. Mobilní aplikaci NView snadno zaměříte půdorys nemovitosti za pomoci rozšířené reality. Aplikace po průchodu do další místnosti automaticky zakreslí dveře a vytvoří situaci nemovitosti. Pomocí panoramatických snímků aplikace sama vytvoří virtuální prohlídku. Finálním výstupem je aktivní půdorys, v němž dotykem vstoupíte do vybrané místnosti a můžete se libovolně rozhlížet. NView Mobile je první aplikací, která kombinuje virtuální prohlídky a aktivní půdorysy nemovitostí, a to vše bez přídavného zařízení nebo programového vybavení.